Takže dobrý den ještě jednou a vítám vás na našem dalším setkání. A tématem, které je dneska před námi, tak je otázka, jak vlastně poznáváme svět, jestli naše poznání světa je jaksi adekvátní, jestli vlastně poznáváme svět, nebo spíš poznáváme sami sebe. Je to téma, které jaksi bytostně navazuje na to, o čem jsme mluvili v té předchozí části. Já jsem kolegy poprosil, aby mluvili co možná nejstručněji, aby nám potom zbylo více času na diskuzi, takže připravujte si otázky, pište si podněty, aby to bylo více diskuzní a méně z naší strany povídací. Takže já už tady předávám slovo. Děkuji za slovo. Takže dnešní přednáška je zaměřená na téma epistemologie, čili teorie poznání. Já jsem, když jsem si to připravoval, tak jsem zvažoval, jestli se zabývat takzvanou hodnotou poznání, tedy tím, jestli, o čem mluvil vlastně tady předtím Michal, jestli svět poznáváme adekvátně a jestli máme nějaké prostředky tomu, abychom byli schopni říci ano, poznáváme adekvátně, poznáváme věci tak, jak jsou, anebo naopak říci ne. V podstatě každé poznání je nějaká konstrukce, kterou my vytváříme, realitu samo o sobě nepoznáváme. Určitě by to téma vzbudilo kontroverze, protože já vycházím tady ve svém názoru z určitých realistických pozic, například z filozofa Jiřího Fuchse, který tady ty zkoumání dělá velmi důkladně, ale nakonec jsem se rozhodl zabývat se otázkou jinou, nikoliv otázkou možnosti a hodnoty poznání, on o tom možná bude hovořit Marek a potom se k tomu i dostaneme, ale spíše otázkou struktury poznání a tím, jakou roli tam hraje právě to, co nazýváme informací. Já bych začal napřed takovou stručnou pokusem o jakési vymezení toho, co je poznání. Tak my můžeme říci, že poznání, jak dobře víme, vychází, nebo je to nějaké podstatné slovo slovesné, které vychází z nějakého děje nebo z nějaké změny. No? Poznávat, poznáváme, poznal jsem něco, implikuje to nějaký děj, nějakou změnu, ke které dochází. Vždycky, když máme před sebou nějakou změnu, tak můžeme rozlišit takové její základní složky. Tak jednak je to určitě někdo nebo něco, něco, co tu změnu podstupuje. Je něco takové a mění se něco jiného. A my ve filozofii toto nazýváme subjektem. Nemyslím tím přímo subjekt poznání, ale subjekt změny. Jo? Cokoliv, co podstupuje nějakou změnu, je jako její podklad neboli subjekt. Takže tady máme nějaké S. A potom tu máme dva stavy. Výchozí stav a cílový stav. Výchozím stavem je třeba, když je jablko zelené, výchozí stav a cílovým stavem je, když červená, tak je červené. Takže jsou to dva určité stavy a mezi tím je nějaký proces, nějaký děj. Máme tedy výchozí stav, cílový stav. A tady je nějaký děj. A ten na tomhle subjektu se ten děj, na tom subjektu ten děj probíhá. Musíme tedy také mít něco, co ten děj působí. Nějakou příčinu. Takovou příčinu, která působí nějaký proces nebo děj, většinou nazýváme příčinou účinnou. Jo? To je třeba jedna koule, která narazí do druhé koule a uvede ji do pohybu.
že tady máme nějakou příčinu. A když my hovoříme o poznání, tak tu příčinu bych potom nazval objektem. Jo? Objekt tedy to, co působí tu změnu. Tak. A my můžeme uvážit takové dvě situace, když uvažujeme o těch procesech. Jednak, když něco je tedy příčinou něčeho nebo změny stavu něčeho a vlastně veškerá ta energie, kterou má tady, která potom se vyskytuje tady v tom cílovém stavu, je hrazená energií, která pochází z té příčiny. Jo? Uvedeme si takový příklad, když třeba vaříme čaj, tak my potřebujeme dosáhnout dobrý den. My vycházíme z nějakého stavu, třeba ze stavu, kdy voda v konvici má 20 stupňů. Když chceme vařit, tak potřebujeme, subjektem je ta voda, jo? Subjektem je voda. A my potřebujeme, aby ta voda měla 100 stupňů Celzia. Tak a jak toho dosáhneme? Tak potřebujeme tu vodu zahřát, takže ji třeba dáme na plynový sporák, tady nějaký plamínek, který sděluje té vodě, konvici napřed a potom té vodě nějakou svou energii, teplotu, ta voda se ohřívá a přechází tedy z toho stavu výchozího do toho stavu cílového. A tady mezi tím je nějaká energie. Tak, můžeme říct, že takhle funguje poznání naše. Možná nějací materialisté by řekli, že ano, že vlastně je to taky nějaký energetický proces, ale tak intuitivně asi ne, když budeme potom mluvit o nějakých elementárních částicích a podobně, tak řekneme, že poznání funguje trošku jinak. A jak? My tedy můžeme říci tedy, že máme zase nějaký stav subjektu. Teď už hovoříme o subjektu v tom užším slova smyslu, to už je skutečně subjekt poznání. No? Subjektivismus, subjektivní, tak už souvisí s tím, kdo poznává. Tak máme nějaký subjekt a ten na začátku je v nějakém stavu nevědomosti a kýženým stavem je, aby měl nějaké poznání, znalost třeba. Získal nějakou znalost. A teď, co je tím zapříčinujícím faktorem? Tak může to být nějaký informační zdroj, jo? Třeba knížka, to je jedno. Působí, subjekt čte a najednou přechází z toho stavu nevědomosti o něčem, do stavu vědomosti. Jednoduše si to můžeme představit tak, že třeba my chceme vědět, kdy odjíždí nejbližší vlak z Brna do Prahy. A nevíme to. Teďka se ptáme nějakého zdroje, třeba databáze IDOS, která nám poskytne nějaký soubor výsledků. A najednou vlastně přejdeme ze stavu té nevědomosti do stavu znalosti v tomto ohledu. A teďka se můžeme ptát, přichází nějaká energie z toho zdroje do nás jako subjektu, když probíhá ten proces toho přechodu z nevědomosti do stavu znalosti. No, když opravdu nebudeme uvažovat na nějakých mikroúrovních, tak ne. No, tak prostě ta knížka, kterou čteme, nám nezděluje žádnou energii na to, abychom my z ní získali nějakou znalost.
co nám tedy poskytuje, tak říká se, že ona nám poskytuje informaci. My teďka můžeme rozlišit ty dva druhy procesů. No, jak jsem tam maloval tu vodu s tím hořákem, tak tam tedy dochází k nějakému kauzálnímu ději, nějaká příčina vede k tomu, že se něco mění do nějakého cílového stavu a veškerá ta energie je hrazena z energetické zásoby té účinné příčiny. Takový proces nazveme energetickým. Tady k tomuhle nedochází, ale přesto dochází k nějaké změně. Něco tam je, co vede k tomu, že přecházíme z nějakého stavu do stavu jiného. A to se tedy obvykle nazývá informací. Takže potom budeme tento druhý proces nazveme procesem informačním. Tak, a to je právě podstatou toho poznání, že je to jakýsi informační kauzální proces, během něhož my přecházíme z jednoho stavu, a to je stav nevědění v jednom ohledu do stavu vědění ve stejném ohledu. Tak. Tady máme nějaké poznámky. Dobře. Tak. Rozlišujeme tedy tři typy entit. Tři entity. Máme tam ten objekt, to je tedy nějaká ta účinná příčina. A je to tedy cokoliv, co v nás je schopno zažehnout ten proces, který během něhož tedy my získáváme nějakou znalost. Pak jsme to my jakožto subjekt. A pak je tady ten kauzální vztah informační. Kauzální vztah. No a potom je tady výsledkem nějaká znalost. Jo, to je ta změna stavu Z, Č, T, N a Z. Tak. To jsou vlastně ty důležité pojmy. A my teďka vlastně tu epistemologii, když my načrtáme tímto způsobem, takovýmhle kauzálním informačním způsobem, tak vždycky v té epistemologii rozlišujeme tady ten subjekt a objekt. No. Když v současné době nebo určité typy epistemologií jako tohle nemají moc rády už, kdyby to tak bylo klasicky, že je to nějaký objekt, že je to nějaký subjekt. Některé epistemologie říkají, mezi tím není jasná hranice, ano, ono se to v podstatě moc nedá určit, co je co. Ale já říkám, ono to vždycky vede buď k jednomu extrému, jo? Buď tedy je to něco naprosto, co je na straně toho objektu, objektivní. Jo? Tak třeba říkají takový objektivisté říkají, no to jako subjektivní není vlastně potřeba, to je prostě určitá změna systému. No a to je vlastně jedno, co mě nazváme objektem a subjektem. Dojde ke změně nějakého stavu systému. Subjektivisté zase říkají, no ono v podstatě ten základní děj se děje na straně toho subjektu a ten subjekt podstatně určuje, co to vlastně je. V těch extrémních pozicích tady dochází k jakési redukci toho, jo? Jednak buď objektu na subjekt, nebo subjektu na objekt. A existují tedy určité pozice, které jsou mezi tím. Jo? Nějaký takový spíše objektivistický směr, nebo spíše subjektivistický směr, něco mezi tím. My takhle vlastně můžeme rozlišit takové základní epistemologické školy, jo? Podle toho, co říkají, že je primární a co je,
co je pro ně jakoby určující pro to poznání. Objektivismus krajní většinou je spojený s empirismem, nebo není úplně jakoby super krajní, ale někde jako velmi velký. Naopak subjektivismus spojený s racionalismem, něco mezi tím představuje realismus. A teďka taky záleží na tom, jakým způsobem je pojímám tady ten subjekt. No, tady tyhle všechny směry ho pojímají v individuálním duchu. Jo? Je to vždycky nějaký jedinec, jednotlivec, člověk, jeden. A existují takzvané směry sociální epistemologie, které s tím nesouhlasí a říkají, to není jedinec, to je spíš nějaká síť jedinců propojená dohromady, je to nějaká společnost, nějaké společenství, takže pojímají ten subjekt kolektivně. A zase záleží na tom, jestli tedy více tíhnou ty kolektivisté k tomu objektivismu nebo spíše k tomu subjektivismu. Tak tady bychom u toho objektivismu jako paralelu kolektivní dali pragmatismus, což je takový směr, který říká, že poznání je především důležité pro praxi a ta praxe je v podstatě kolektivní. Lidé vlastně něco dělají společně. Tady na úrovni toho racionalismu bychom dali historismus nebo sociální konstruktivismus. To jsou takové podobné směry trošku se vyšší něčím od toho realismu. No, jestli má nějaký sociální protějšek. Tak říká se v informační vědě, že takovým sociálním protějškem toho realismu je takzvaná dominová analýza. Jo? Já si úplně nemyslím, že to úplně přesné, ale dáme to sem. Tak. A my vlastně jsme schopni u různých definic informace určit, ke kterému tomu epistemologickému směru náleží. No, je jich vlastně 6, záleží na tom, jestli to individuální nebo kolektivní, jak moc bají na ten subjekt. Bylo by asi možné, abych tady některé definice uvedl, ale nechci zdržovat. Takže bych dal slovo Markovi a případně se k tomu dostaneme v průběhu diskuzí. Děkuji zatím za pozornost. Já taky přeji hezký den a taky děkuji za slovo. Já s dovolením si to smažu, snad jste si to stihli obsat. Tak já bych dneska mluvil konkrétněji, respektive nebudu mluvit obecně o problémech poznání, nebo možná se k tomu vyjádřím velmi nesystematicky, ale řekl bych něco o speciální takové pozici, jednak o pozici, která asi hodně ovlivnila to evolučně ontologické pojetí poznání, a to je teorie Santiago, jak se ji někdy říká. A pak bych možná něco řekl k tomu pojetí evolučně ontologickému. Jenom když Jirka mluvil na začátku o tom poznání jako nějakém ději, jako nějakém procesu a uvedl hezký příklad jablka, které je ve výchozím stavu zelené a tím, že dozrává, tak mění nějaký stav, buď teda se to změní v barvě nebo v té zralosti, tak mě napadla taková otázka, na kterou se pokusím odpovědět až na konec toho svého mluvení, ale vy můžete nad tím přemýšlet už teď, jestli poznává jablko. Jestli jablko poznává. No, zatím jako nějak speciálně to specifikovat nebudeme, tu otázku. Takže kdybych měl něco říct o té teorii Santiago, tak je to teorie, která vlastně vznikla
jako takový projekt nebo vedlejší produkt aktivity chilských biologů Umberta Maturany a Francesca Varelli. A jako biologové zkoumali vlastně chování živých systémů nebo živých organismů a je to právě ta druhá polovina 20. století, 60. a 70. leta, kdy biologie začíná být hodně ovlivňována jednak kybernetikou, která se rozvíjela v 40. a 50. letech, zejména teda nejvíc 20. století, a pak do jisté míry i informatikou a takovým jako systémovým pojetím, někdy se tomu říká teorie systému, kde vlastně v rámci toho, čemu říkáme poznávání nebo nějaký poznávací proces, pracujeme s pojmem informace. A Maturana a Varela si vlastně všimli, že živé systémy nebo živé organismy mají velmi specifické vlastnosti z hlediska toho systémového pojetí, protože ve srovnání, já nevím, s atomy nebo s nádobou s vodou, kterou ohříváte někde na sporáku, tak jsou to systémy otevřené v tom smyslu, že kromě toho, že s vnějším prostředím si vyměňují energii a látku, tak si vyměňují i nějakou informaci. Teď je zase problém v tom, jak tu informaci budeme definovat, jestli to je nějaký specifický pojem, který se striktně odlišuje od látky a energie, nebo je to něco, co ta látka a energie v sobě nějakým způsobem může nést. Pokud si vzpomenete na takovou Wienerovou charakteristiku informace, tak on měl vlastně taky problém exaktně definovat, co to ta informace je. Jedna z jeho formulací je, že to není ani látka, ani energie, že to je něco jiného, ale bez té látky a energie vlastně nemáme o čem mluvit. Takže my jako se té látky a energie nezbavíme, ani když budeme mluvit o informaci. A právě Maturana s Varelou si všimli, že ty otevřené systémy mají velmi specifickou vlastnost a zase to, že si to všimli, bylo díky práci paradoxně ne biologa, ale fyzika Erwina Schrödingera v 40. letech, který ve své práci Co je život vlastně popisuje živé systémy do jisté míry jako systémy informační. To znamená, srovnává to s těmi procesy entropickými, s druhým termodynamickým zákonem, který vlastně říká, že uzavřené systémy v našem vesmíru spějou k neuspořádanosti časem nebo v čase, to znamená, můžou mít jenom vyšší a vyšší neuspořádanost, kdežto ty živé systémy se chovají trochu jinak. Jo? My prostě, když bychom sledovali vznik nějakého živého organismu v rámci ontogeneze, tak zjistíme, že z dvou pohlavních buněk najednou vzniká prostě nějaký zárodek budoucího organismu a že jednak se tam mění počet těch buněk a jednak se zvyšuje komplexita, zvyšuje se složitost nebo mění se uspořádanost toho organismu. A tím, že ten organismus se pak narodí a vyrůstá, tak vlastně mění vlastní uspořádanost a zvyšuje ji. A není to jenom záležitost fyziologickou, biologickou, ale on vlastně mění i tu uspořádanost v rámci toho poznání. Teď nechci, jako, aby to vyznělo, že to poznání je čistě jenom nějakým mentálním procesem, ale protože to je, zase bychom se dostali do nějakého dualismu, jako jestli je možné nějaké čisté mentální poznání bez nějakého vztahu k materiálnímu nosiči, dejme tomu k centrální nervové soustavě, ale mění se uspořádanost organismu nejenom z hlediska fyziologického, ale místo toho slova mentální řeknu behaviorální. To znamená, ten organismus se nějakým způsobem v kontaktu s tím vnějším prostředím něco učí. Prostě nějakým způsobem má sadu nějakých vrozených instinktů a ty instinkty do jisté míry zase záleží, o jaký typ organismu jde, může modifikovat nebo se jim jenom přizpůsobovat. A Maturana s Varelou si vlastně všimli, že ty otevřené systémy, jak o tom mluvil Schrödinger, mají velmi specifickou vlastnost, to znamená, mají možnost do jisté míry a po jistou dobu vzdorovat tomu nárůstu entropie a tím, že přijímají tu informaci z vnějšího prostředí, tak oni jakýmsi způsobem zpracovávají, nebo možná biolog by řekl metabolizují. A tím, že vlastně mění tu uspořádanost toho vnějšího prostředí, tak dokážou zvyšovat tu vlastní uspořádanost.
To znamená, ten živý systém zvyšuje vlastní uspořádanost, ale vždycky na úkor toho vnějšího prostředí, nebo na úkor uspořádanosti toho vnějšího prostředí. Na to existuje velmi jednoduchý příklad. Všichni máme velmi intenzivní zkušenost s jídlem. A když jíte nějaké jídlo, tak relativně uspořádanou věc nějakým způsobem zpracováváte a výsledkem nebo takovým tím zbytkovým produktem toho metabolického procesu je jiná věc, která ale je méně uspořádaná než ta, kterou jste přijali. No, to, co je na vstupu, je více uspořádané než to, co je na tom výstupu a nelze to jako libovolně otáčet. Jo? Lynn Margulisová, bioložka, na tuhle v podstatě velmi triviální záležitost reagovala takovým biologickým bonmotem, řekla, žádný živý organismus není schopný dlouhodobě se živit vlastním odpadem, což asi i ta naše běžná zkušenost potvrzuje. Takže my sice jako zpracováváme informaci z vnějšího prostředí, nějakým způsobem ji entropizujeme, ale výsledkem je, že zvyšujeme nebo alespoň udržujeme tu naši vlastní uspořádanost po jisté době. Samozřejmě tím, že z nás odchází nějaký odpad, tak tím entropizujeme zase druhotně to vnější prostředí, tou méně uspořádanou látkou, než kterou jsme přijali. A ještě tam je ten problém s tou energií, o které taky mluvil Jirka, protože takovým průvodním jevem těch metabolických nebo fyziologických procesů je, že my přijímáme jisté množství látky a zároveň energie a samozřejmě do toho vnějšího prostředí nějakou energii taky vyzařujeme a to je většinou formou toho tělesného tepla. Jo, my vyzařujeme tím, že máme nějakou teplotu, která je odlišná od vnějšího prostředí, tak vlastně to prostředí entropizujeme tím teplem, protože podle fyziků teplo je nejméně uspořádanou formou energie. Takže tím, že přijímáme nějakou látku, energii a informaci z vnějšího prostředí a jsme schopni udržovat tu vlastní uspořádanost, tak vedlejším produktem je jednak ta látka, která z nás odchází a je méně uspořádaná, a jednak ta energie ve formě tepla, která je nejméně uspořádanou formou energie. Takže to je taková jako základní věc Maturany a Varely v rámci toho, čím se inspirovali Schrödingerem. A co říkají jako kdyby nového, je to, že všechny živé systémy, všechny živé organismy můžeme popsat jako systémy, které realizují jakýsi proces, kterým říkali autopoieze, to znamená, ta jejich teorie poznání je teorie autopoietických systémů. Píše se to takhle. To slovo poiesis, vidíte, že to je složený se dvou řeckých slov, to slovo poiesis vlastně ve staré řečtině znamenalo tvorbu, nějakou tvůrčí aktivitu, nějaký tvůrčí proces. Z toho vlastně postupně se i do češtiny dostalo to slovo poiesis, ale tady to nemáme v tom literárním slova smyslu, ale v tom smyslu nějaké tvůrčí aktivity. To slovo auto vlastně se vztahuje k tomu danému procesu, k tomu samotnému subjektu, který provádí nějakou tvorbu, takže možná bychom to mohli přeložit jako sebetvorbu. To znamená, živé organismy na základě poznání jako informačního procesu jsou schopné vytvářet sebe sama. A ten svět, který poznávají, to není nějaký mechanismus nějakého objektivního odrazu. To znamená, ty organismy, protože ne všechny mají tu úroveň nervového systému takovou, jakou máme my, ale vždycky na té své úrovni v rámci těch svých možností nějakým způsobem tu realitu čtou, interpretují. A teď je otázka, Jirka to sice takhle nepoložil, ale když mluvil o těch problémech poznání, tak mě ta otázka napadla. Jestli je poznání vždycky semantickým procesem. Jo, jestli tam je vždycky prvek nějakého významu, nějaké interpretace, nebo si vystačíme jenom s konstatováním, že to je proces informační. A Maturana a Varela vlastně v té teorii Santiago říkají, že když ty živé systémy vytváří sebe sama, tak to není ta klasická představa evoluce, jako měl dejme tomu Darwin, že vnější prostředí působí na organismy a ty prostřednictvím mechanismu přírodního výběru buď přežijou nebo nepřežijou, buď se rozmnoží nebo nerozmnoží. Tam to bylo jako kdyby jednosměrný proces, že to vnější prostředí vytváří jako nějaký typ organismu. Maturana a Varela vlastně tím, že předpokládají, že ten systém je živý a že je schopný nějakého aktivního poznávání, nějakého procesu sebetvorby, tak vlastně říkají, ono to je obráceně.
Ono vlastně tím, že vytváří ty organismy sebe sama, tak vytváří i ten svět, který poznávají. Oni si vlastně organismy vytváří vlastní svět poznávání. Teď to může znít trošku divně, ale takové možná jisté přiblížení k tomu problému je v tom, že Matura na Zvárelou měli požadavek takzvané ontologizace epistemologie, ontologizace poznání. To znamená, nejde tady o poznání nějakého objektivního světa, ale tím, že poznáváme, že dochází k nějakým informačním procesům, tak si vlastně vytváříme nějaké pojetí světa. Jo, ta ontologie je v tomhle případě v podstatě do jisté míry předpokladem, ale i výsledkem toho procesu sebatvorby a toho procesu informačního. Teď mě napadl jiný příklad, který uvádí Niklas Luhmann, představitel Jirkou zmiňovaného sociálního konstruktivismu, který se taky inspiroval tou teorií autopoiesis a říká, tam byla taková otázka, on zkoumal totiž sociální systémy jako subjekty poznávání a vnímal je z toho systémového hlediska jako nějaké uzavřené celky, které přijímají z vnějšího prostředí nějakou informaci. A teď byla taková otázka v 70. 80. letech pro toho Luhmanna zajímavá, jak je možné, že lidi ví o nějakých krizích a nebezpečích, které se dějou v reálném světě, může to být ekologická krize nebo nějaké válečné konflikty, a nejsou schopni to změnit. Jak je možné, že nereagují na ty hrozby, na to ohrožení, které přichází z toho vnějšího prostředí a nezmění to vlastní chování. A ta odpověď z toho systémového hlediska je vlastně velmi logická, nebo je zdůvodněna právě těmi předpoklady, že jakýkoliv systém vlastně nemůže reagovat na změnu vnějšího prostředí jinak, než podle toho, jak je vnitřně uspořádán. Takže jako systém nemůže reagovat na to prostředí jinak, než jaké má ty možnosti v rámci toho daného uspořádání, protože to jeho uspořádání v rámci autopoiesis vlastně vytváří ten svět. Když se ten svět změní, tak jako pro ten organismus jako kdyby neexistoval. Protože on poznává ten svět jenom na základě té vlastní uspořádanosti. Takže my, když jsme se evolučně vyvíjeli několik milionů let v nějakém typu prostředí, a to naše chování, dokonce evoluční psychologové říkají, že i ty naše pojmy jsou výsledkem nějakého prostředí, a tam se například biologové a psychologové přou o to, jestli abstraktní pojmy, jako je číslo, čas a prostor, mají souvislost s klimatickým pásmem a s tím prostředím třetihorní africké savany, která vlastně vytváří svou primární zkušenost pro člověka v rámci toho vývoje. No a tím pádem vlastně my nemůžeme reagovat na ty změny toho prostředí, protože my nejsme tak uspořádáni. Jo, my jsme prostě výsledkem nějakého evolučního vývoje 2,5 milionu let v nějakém specifickém prostředí, kterým byla ta africká savana, a tím, že dneska jsme v tom prostředí jiném, tak to se do té naší uspořádanosti vnitřní, fyziologické nebo i neuronální jako nemůže moc přenést. Jo, my pořád jako myslíme a vnímáme tu skutečnost jako lovci a sběrači. I když samozřejmě to poznání, to sociální poznání je dneska už jinde, ale jako máme problém měnit to chování a to, jak vysvětlujeme a interpretujeme svět, máme problém měnit, protože my pořád jako máme to nastavení strukturní, tu vlastní uspořádanost jako výsledek evolučního procesu pořád stejnou. Když to tak vezmeme, tak člověk se za posledních 100 až 200 tisíc let jako nezměnil biologicky, geneticky. To by jsme pořád jako kdyby stejný. Mění se možná nějaké vedlejší znaky, ale ta biologická podstata, pokud něco takového vůbec existuje, se výrazněji nezmění. A teď k tomu evolučně-ontologickému pojetí, takže tak se to smažu. Evolučně-ontologické pojetí vlastně vychází z toho tvrzení teorie Santiago, která vlastně celou tu teorii formuluje, že život je poznání, že neexistují živé organismy, které by nepoznávaly, protože nepoznávat znamená nežít, to neexistovat. Ten živý systém musí být schopný interpretovat nějak svět a tím způsobem se sebe vytvářet. Takže vychází evoluční ontologie z toho předpokladu, že život je poznání a že všechny živé systémy musí aktivně interpretovat tu skutečnost, kterou vlastně sebe vytváří pro to vlastní poznání.
A Schmeiss to uvádí na takové metafoře tří různých čtení skutečnosti. To je taková možná hezká metafora pro knihovníky, protože říká, živé systémy, živé organismy vlastně nepoznávají stejně jako člověk, samozřejmě, protože je tam jistý rozdíl v rámci komplexity, v rámci uspořádanosti. Takže můžeme mluvit o nějakém základním typu nebo základní formě poznávání, a to je jakoby předpoklad vždycky to, co je výš, nebo na té úrovni, možná bychom mohli mluvit, že jdeme ze spoda, je předpokladem toho dalšího stupně. Takže první poznání je poznání genetické, které je podle Schmeisse společné všem živým organismům. Od archa bakterií až po člověka je to poznání, kdy ten organismus vlastně čte tu skutečnost a to, jak ji čte, se vlastně nějakým způsobem odráží v jeho vlastní uspořádnosti, respektive možná bychom řekli v uspořádnosti DNA. Ale to čtení jako není čistě pasivní, protože živé organismy jako podle těch vlastních potřeb, tím, že jsou autopoiesis, dokážou to prostředí měnit aktivně. To znamená, oni ho nečtou podle toho, jaký ten svět je nezávislé, v uvozovkách objektivně. Oni ho čtou tak, jak ho potřebují číst. Takže můžeme říct, že to genetické čtení je pro to přežití fundamentální a musí být vysoce adekvátní, jako ve srovnání s prostředím nebo v interakci s tím prostředím a tím nosičem nebo substrátem materiálním, do kterého se to genetické poznání ukládá, může být DNA. To znamená genotyp. Samozřejmě to poznání se předává procesem filogeneze, to znamená vývojem druhu, je striktně vertikální, předává se od rodičů k potomkům, teda jsou tam výjimky v rámci archeobakterií nebo bakterií, které se rozmnožují vlastně klonováním, tak tam není ten vertikální proces. Ale pokud by došlo tady k nějaké chybné interpretaci, nějakému omylu v rámci toho poznávání, tak vlastně může hrozit, že vyhyne celý biologický druh. To je právě situace, kdy se vnější podmínky v rámci prostředí změní natolik, že ten biologický druh už není jako kdyby adekvátně přizpůsoben a neumí vlastní sebetvorbou, vlastní poznávání to prostředí už změnit. Tak jako Luhmann říkal, že my nejsme schopni změnit to vlastní chování, protože jsme vnitřně uspořádáni na jiný typ prostředí, než které vyvolává ten problém. Takže jako ta chyba v tom genetickém poznávání vlastně může být pro ten druh osudná. Může ten biologický druh skončit. Tou druhou úrovní nebo druhým čtením skutečnosti je čtení epigenetické. A to už zužuje jakoby tu zkušenost toho světa, protože už to není na úrovni genotypu, ale na úrovni fenotypu. To znamená konkrétního jednotlivce v rámci jakéhokoliv biologického druhu. To znamená, ukládá se do fenotypu Schmeissovu centrální nervovou soustavu, ale mohli bychom říct, abychom byli důslednější, že se ukládá do toho tělového plánu jako kompletně. No, není to jenom centrální nervová soustava, je to imunitní systém, je to hormonální systém, je to nějaká buněčná paměť. Takže ten fenotyp je skutečně individuálním nositelem toho epigenetického poznání. Problém je, že to epigenetické poznání už nemusí být, nebo není, tak adekvátní jako to genetické, protože vlastně vychází z nějaké individuální zkušenosti toho organismu. A každý organismus má i v tom stejném prostředí specifické zkušenosti. Jo? I když máte jednovaječná dvojčata, které jsou z hlediska genotypu identická, tak z hlediska fenotypu, z hlediska té konkrétní zkušenosti nikdy jako identická nebudou. Problém je, že tady tohle poznání jednak nelze šířit už tou genetickou cestou, protože končí zánikem toho jednotlivého organismu. Jo, když já se naučím v průběhu života hrát na klavír, tak mé dítě, které splodím, sice získá můj genotyp, nebo polovinu mého genotypu, druhou polovinu získá od partnerky, ale tu schopnost hrát na klavír jako nezíská, jako vrozenou nějakou dovednost. Jo, to je záležitost právě toho epigenetického poznání, té zkušenosti, která se ukládá do mého fenotypu, ale není přenositelná. Jako já musím to dítě pak učit
Stejně tak to je s jazykem, stejně tak to je s jakoukoliv praktickou dovedností. Tady už když dojde k nějakému omylu, k nějakému špatnému poznání, tak už to nemusí být osudné pro celý ten druh biologický, už to je osudné jenom pro toho jednotlivce. Jo, já když jsem barvoslepej, což může být samozřejmě poruchou toho genetického poznání, poruchou toho, že jsem zdědil nějaký vadný gen v procesu ontogeneze, tak dejme tomu nerozeznám jedlou muchomůrku od jedovaté, a když s ním tu jedovatou, no tak se to neslučuje s mým dalším přežitím, to znamená na úrovni toho fenotypu skončí jako poznávající subjekt. Ale dalšími kamarádi, kteří prostě nejí se mnou, tak pro ně to bude jenom taková jako zkušenost, takové memento, že je dobrý prostě ty houby rozlišovat. Takže na úrovni epigenetického čtení skutečnosti vycházíme jako ze striktně individuálního pojetí poznání, které jako nemusí být a častokrát ani není tolik adekvátní jako to předchozí poznávání. A třetí poznávání nebo třetí úroveň čtení skutečnosti je úroveň pojmového poznání. A to je to, že my tu zkušenost subjektivní, a zase je otázka, jestli to není důsledek jenom toho, že žijeme jako skupina v nějaké společnosti, jsme schopni ukládat nejenom biologicky do toho nosiče tělesného, ale i symbolicky, i do nějakého prostě znakového systému. A samozřejmě u toho pojmového poznání asi budeme uvažovat o lidském poznávání, které pracuje s nějakým jazykem, které pracuje s nějakým významem jazykového znaku. Možná bychom mohli mluvit, že do jisté míry tím pojmovým poznáním jsou schopni poznávat i nějaké vyšší biologické druhy, vyšší savci, delfíni, šimpanzi. Teď je otázka, kde je ta hranice toho pojmového poznání. Etologové říkají, že i pes jako má nějaký abstraktní pojem pána, že dokonce někteří ptáci, například vrána, má nějaké sebepojetí, sebeuvědomění, sebe sama, že se dokáže rozlišit, identifikovat v zrcadle. Takže jako to pojmové poznání nemusí být striktně zakódováno jenom v tom lidském etnickém jazyku, může být vlastně zakódováno v jakémkoliv symbolu, jakémkoliv znaku, který může být materiální podobu a je vysoce sofistikované. Teď je otázka, pokud ty předchozí dvě stupně poznávání, nebo dva stupně poznávání, sloužily přežití, čemu slouží to pojmové poznávání? A Schmeiss vlastně říká, podobně jako by to řekl Luhmann, že to pojmové poznávání vlastně slouží přežití té skupiny, v rámci které vlastně dochází k tomu poznávání, v rámci které dochází k té komunikaci. Takže na to, abychom přežili v nějaké skupině, s kterou máme možnost komunikovat nějakým stejným znakovým systémem, dejme tomu stejným etnickým jazykem, nebo dokonce stejným kódováním nějakého behaviorálního chování, tak to pojmové chování, teda pojmové poznávání je důležité pro stabilitu nebo reprodukci té dané skupiny. Problém je, že to pojmové poznání už nemusí být vůbec adekvátní s tou realitou. Protože ono může být adekvátní jenom s tou sociální realitou té skupiny. Když si vezmete nějakou náboženskou sektu, která věří tomu, že konec světa bude příští týden, tak samozřejmě to poznání, které oni mají, pojmové, drží pohromadě tu sektu. To vytváří prostě nějaké rituály, pravidla, nějakou, dejme tomu, etiku, nějaké zásady, je tam nějaká autorita, vůdce, ale vlastně tam nehraje roli, jestli to poznání je pravdivé, adekvátní skutečnosti, ať už to znamená cokoliv nebo ne. Tam to je důležité, protože to drží pohromadě tu skupinu, která má jistou funkci, může to být funkce čistě psychologická, nebo terapeutická, nebo nějaká jiná. Takže u tohoto typu poznání vlastně se můžeme mýlit. Výhodou je, že ve srovnání s těmi předchozími typy, tady ten omyl už nemusí být vykoupen individuálním nebo druhovým zánikem. Tady, když se mýlíme, tak jenom kecáme. Jenom říkáme něco, co není pravda. Ale jako ten praktický dopad na to naše přežití to mít nemusí. Jedině, že kdybych jako kecal hodně dlouho, tak mě umlátíte žilama. Jako vedlejší produkt to samozřejmě může vést k zániku, ale i Karl Reinhold Popper vlastně říkal, že ty naše teorie mají tu výhodu, že můžou umírat místo nás. No, že když jsme si tu pravdu vyjasňovali,
argumentem fyzickým a vyhrával ten silnější, když to jako ve vědě nebo sofistikované kultuře jako nevyhrávají pěstě, ale podle Popra měly by vyhrávat ty pojmy, ty teorie, které jsou adekvátnější. Takže to je takový jako stručný přehled, já jsem samozřejmě musel hodně věci vyhodit, takže to je jenom takový nástřel toho evolučně ontologického pojetí poznání, jak je inspirováno tou teorií Santiago. Asi jsem trošku přetáhl čas zase, jo, tak nechám prostor pro reakce. Takže teď je prostor pro reakce jednak vaše, takže jestli mám nějaké otázky, připomínky, náměty, tak jsem s nimi. Nehlaste se všichni. Já se obávám, že jak jsem spustil kulometní palbu slovní, tak jestli je to... V tom případě, možná ještě jsem byl poprošen, nebo požádán, abych řekl něco o Schrödingerovi, o kterém tady byla několikrát řeč. Protože jako z hlediska toho, jak vlastně poznáváme, nebo té teorie poznání, je relativně originální a relativně zajímavý. A to především si myslím ve dvou věcech. Tou první je jeho slavná knížka Co je život, kde on se věnuje vlastně problematice toho, jak vypadá gen, nebo jak musí vypadat gen, nějakých 10 nebo 20 let předtím, než ten gen byl vlastně experimentálně pozorován nebo ověřen. Tady je velmi zajímavé, že mu se vlastně podařilo na základě nějakých obecných, čistě fyzikálních úvah o tom, jak ta hmota musí vypadat, odvodit to, jak to je ve skutečnosti. To znamená, že mu se podařil jakýsi velký metodologický krok, kdy on z nějakých základních fyzikálních procesů a struktur z hlediska toho, že se díval na to, jaké možnosti mají atomy, a se mu podařilo přejít k té verzi genetické, s tím, že on zároveň ukázal, že vlastně ta genetická informace tak má jakési mimořádné vlastnosti oproti tomu, kdybychom se na ní dívali jen jaksi redukcionalisticky. To znamená, že on je to jako sice soubor nějakých atomů a molekul, které jsou nějak jako zařazeny za sebe, a tady je třeba jiná než tahle, ale zároveň, že to jako přináší tady ta struktura dohromady, tady ten aperiodický krystal, o kterém on tam hovoří, takže přináší jakési úplně nové možnosti a úplně nové informace. To je docela důležité, protože se ukazuje, že jaksi pokud strukturu rozložíme na nejdelší části, tak tím přicházíme o něco jaksi velmi, velmi podstatného. To znamená, že jaksi, ať to ve vědách rád děláme, jaksi se snažíme rozparcelovat tu skutečnost a když si řekneme, teď se budeme na svět dívat čistě geometricky, tak tady někdo je pro mě válec a jiný bude spíše koule a nějak to jako mi pomůže poznávat ten svět, tak jaksi tahle segregace světa, tahle dekompozice, tak jaksi přináší ztrátu informace. Když to jako uděláme velmi pořádně, to znamená, že já nebudu používat takovou jako velmi hrubou aproximaci, ale skutečně jako ty objekty popíšu tak, jak jsou rozložení na dělší části, tak tím, že je rozložení, tak to samotné má za následek jako ztrátu něčeho velmi podstatného pro poznávání světa. To samozřejmě nemusí být argument pro úplně holistické pojetí skutečnosti, ale ukazuje to na to, že ty vědy přece jen o té skutečnosti, jak si skutečně tu skutečnost představujeme, tak nemusí vypovídat vždycky úplně adekvátně, že jsou spíše těmi modely, jak jsme o tom hovořili. A druhá zajímavá věc z hlediska poznání nebo poznávání spočívá v tom, že on si dal potom ve svém dalším díle, které se jmenuje Duch a hmota, a pak i v některých jako dalších poznámkách, tak si klade otázku, jestli to rozdělení na subjekty a objekty, tak jestli je vlastně tím, co z hlediska teorie poznání je to nejdůležitější. A on se snaží nám ukázat, že my vlastně jako žijeme hodně v zajetí těch našich klasických antických představ. Když si tak úplně neuvědomujeme, tak v každém z nás je z hlediska nějaké struktury poznání kousek Aristotela a kousek Platona a
A to jsou, to je ta optika, kterou se jako díváme, díváme na svět kolem nás. No ale pokud bychom přistoupili k nějakým východním filozofickým náboženským modelům, tak jenom nám to umožňuje pozorovat ten svět úplně jinak a hledat v něm úplně jiné souvislosti. A on ukazuje, že to, co, no tak, jak bychom se měli dívat na svět, a to je jaksi velmi diskutovaná záležitost, tak není problém subjekt objektu, ale problém singuláru a plurálu. Totiž to, jestli existuje naše vědomí jako součást jednotlivce, že Marek tady popisoval strukturu vývoje poznání a věnoval se tomu jednotlivci. Že to je ten člověk, který sní houby a umře, to je ten člověk, který, to je ta bakterie, která čte nebo nečte správně DNA, ale pořád hovoříme o nějakém jednom objektu, který nějakým způsobem zkoumáme, případně o nějaké jako druhové politice, kterou u toho musíme zvažovat. Ale Schrödinger se snažil ukázat, že jakási jiná varianta teorie poznání je kolektivní, a to nikoli ve smyslu jenom nějaké sociální strategie, tak jak to třeba má ten pragmatismus, o kterém jsme tady mluvili, totiž jakési přidané roviny na ty zkušenosti těch jednotlivých lidí, ale že vlastně existuje nějaké jedno univerzální, nedělitelné nadjá, které vlastně všichni spolu sdílíme. A to, že máme zkušenost toho, že vystupujeme jako jednotlivci, kteří tady tu představu toho já nezdílejí, nebo nemusí vůbec umět artikulovat, tak vlastně to vychází jenom z toho, že to naše poznání je nějakým způsobem fragmentarizované. Že my prostě jako nedokážeme popsat celý ten svět dostatečně dobře, a tím, že vlastně jako vidíme, pokud bychom si vzali třeba nějaké přirovnání z takového toho klasického venkovského života 18. století, a tím, že vidíme jenom nejblíž do sousední nebo za sousední vesnici, tak my vlastně jako nemáme tu představu o tom, nadosobním nedělitelné. A Schrödinger se právě jako snaží ukázat, že správná teorie poznání by měla vycházet tady z té představy toho plurálu, toho sdíleného poznání napříč lidmi, kulturami, a že to je něco, co máme potom všichni společné. Což je jako docela zajímavá myšlenka, můžeme s tím souhlasit, nemusíme s tím souhlasit, existuje na to celá řada názorů. Je zajímavé, že třeba v psychologii a sociologii se tohle jako relativně často objevuje. Kdo z vás četl Eliadeho mýtus o věčném návratu, tak ví, že on se tam snaží ukázat, že napříč kulturami, společnostmi existují určité myšlenkové archetypy, a ty myšlenkové archetypy si navzájem jaksi sdílíme. On ukazuje, že to, že jsme sběrači, lovci, ale tam má ještě jako rybáři, tak, že to jako není otázka nějaké genetické výbavy, ale že to je prostě otázka nějakého složitějšího, hluboce kulturního rámce sdíleného já, které spolu ty kultury sdílejí. To znamená, že tady je velká otázka, jestli vlastně ta sdílená identita, ten plurál, tak jestli je otázkou jaksi ontologickou, jak by to říká Schrödinger, nebo jestli to je otázka jenom z hlediska teorie poznání, tak jak to třeba vnímá ten Eliade, jak to má ostatně třeba i Jung, že jo? To jsou ty mýty, to jsou ty skutečnosti, to je to nevědomí, to je to, co si jaksi sebou nesu, ale nesu si to sebou jako jednotlivec a zároveň jako součást té společnosti, ale není to něco, co bych mohl samostatně jaksi objektivizovat a oddělit ode mě jako nějakou zvláštní složku. To znamená, že to je se jako další rozměr, který potřeba z teorie poznání zvažovat, totiž to, že my poznáváme hodně očima těch mýtů a té kultury. To je to, že já jsem teď říkal, že v každém z nás je kousek toho Aristotela a Platona, protože to jsou takové ty jako jednoduché formy poznávání, se kterými se cítíme dobře a jsme doma. Na druhou stranu, kdybychom ty stejné přednášky měli v Indii, tak nás s velkou pravděpodobností vůbec nepochopí, protože ty jejich myšlenkové koncepty jsou prostě zakořeněny někde úplně jinde. A i pokud si podíváme třeba na publikační činnost, tak je to jako docela zajímavé, že v matematice tak Indové nás jako velmi rychle přejedou
už dneska se tam dělá většina matematické vědy. Pokud se podíváme třeba na historii věd, tak to je oblast, kterou velmi dobře dělají třeba Číňané. Takže to jsou věci, které jsou jaksi velmi globalizované. Ty přírodní vědy, tam prostě není problém nějakého jako kulturního rámce. Ale v té filozofii, tak tam skutečně jaksi se jaksi velmi silně udržuje ten rozměr těch kulturních center, řekněme, ta euroasijská filozofická obec se jaksi jen velmi málo v pozovkách kamarádí s tou, řekněme, čínskou, ta čínská se velmi málo kamarádí s japonskou a tak podobně. To znamená, že tady možná existuje jakýsi problém těch kulturních rámců, které se v té filozofii špatně překračují. A je otázka, jestli ten Schrödingerovský program, kdyby bychom rádi jak si našli to jednotné, jednotné nedělitelné já, v rámci kterého si budeme sdílet všechny naše zkušenosti, poznatky, zážitky, které nám vlastně jako umožňuje poznávat i věci, které jsme nikdy neviděli, prostě protože někde v tom kolektivním vědomí jsou uloženy, tak jestli to není jako přece příliš ambiciozní program, který jak si v tom reálném světě, jak si nemá úplně pevné základy nebo obrazy. Tak to bych Schrödinger, co jsem slíbil, teď znovu prostor pro vaše připomínky, dotazy, jinak nechám reagovat tady. Ty kolegy viděl jsem, že Jiří si něco píše. Tak já nechci zase mluvit moc dlouho, ale jenom bych reagoval na to, když jsme tady nabídli takové tři pohledy na to, co je poznání, nebo jak můžeme o poznání přemýšlet a mluvit, tak je otázka, jestli je možné jako vytvořit nějakou alespoň pracovní definici toho, co je to poznání. Že? Když mluvil Jirka, tak já jsem si dělal poznámky a vlastně psal jsem si, když on rozlišoval mezi tím energetickým procesem a informačním procesem, tak je to zase otázka, protože energie jako velmi abstraktní veličina, která zase vychází z toho řeckého pojetí o energii, že jo, dá se říct, že aristotelovského pojetí, tak fyzikové by řekli, že energie má taky nějakou formu uspořádanosti, když jsem říkal, že teplo je nejméně uspořádanou formou energie, takže pak je otázka, jestli ten energetický proces taky není jako v základu i procesem informačním. Jo, proto jsem se pak ptal nebo položil tu otázku, jestli spíš poznání nemusíme jako orientovat ne tím směrem energetickým nebo informačním, ale spíš tím směrem semantickým. Jestli jde o nějakou interpretaci, protože voda, když se ohřívá, tak samozřejmě přijímá nějakou energii z toho ohně, nějakou tepelnou, což je vlastně ta kinetická energie těch molekul. Takže je to nějaká změna uspořádanosti, která se z toho vnějšího prostředí jako přebírá a mění se ta uspořádanost té vody. Jo? Tím, že se zrychluje pohyb těch molekul té vody, tak se taky mění ta uspořádanost, takže dochází k nějakému informačnímu procesu, ale jako ta voda, když to řeknu antropomorfně, z toho jako nic nemá. No? Nebo jako to její poznání není poznání na úrovni nějakého semantického procesu. Není tam žádné rozumění nebo žádná interpretace, je to prostě jenom fyzikální změna stavu. Takže pokud bychom chtěli jako definovat poznání, tak samozřejmě je tady jedna možnost definovat poznání jako informační proces, v rámci kterého dochází k změně uspořádanosti nebo k změnám stavu. Samozřejmě můžeme mluvit o stavech fyzikálních, biologických, sociálních nebo psychosociálních nebo mentálních, tam těch úrovní můžeme mít hodně. Akorát je riziko, že když to budeme definovat jenom takhle, že je to změna toho poznání, že když čtete tu knížku, tak se mění vaše zkušenost se světem, minimálně se světem té knihy, a že se mění uspořádanost vašeho mozku, tak pokud budeme uvažovat jenom na tou změnou stavu, tak vlastně by poznáním byly i jakékoliv fyzikální procesy a pak bychom logicky mohli říkat, že poznávají i atomy, molekuly, když jenom dochází k nějaké změně uspořádanosti. Takže to je jako potenciální riziko. Poznávací základ pro lidi je vůbec udržitelná. Vezmeme si třeba problém toho, že máme výpovědi o světě, které se od sebe dosti liší. Tak jakým způsobem vlastně k tomu dospívá člověk, když má každý zvlášť nějaký nástroj poznání, třeba každý zvlášť má
rozum, tak je prostě jednoduché říci, že jeden člověk se mýlí, druhý člověk třeba má pravdu, nebo oba se mýlí, záleží na tom, jak to interpretujeme. Ale jak je možný omyl nebo kontroverze mezi dvěma názory, když máme nějaký společný nástroj, kterým my všichni myslíme, a teď jakým způsobem dochází k tomu, že on jednou vypovídá toto, po druhé ono. No, jsou to takovéhle poměrně banální, ale dosti závažné problémy epistemologické. No, také to bude patrně pocházet z určitých náboženských představ. No, nevím, do jaké míry to ten Schrödinger byl, nebo se obracel vlastně na východ jako pro inspiraci svých názorů. Zatím asi nic mě nenapadá. Ještě mě napadá o té evoluční ontologii. No, to mě vždycky, já když slyším nebo se koukám na takovýhle epistemologický názor, tak vždycky hned mě napadá, což je vlastně taková metoda klasické epistemologie nebo logiky, že metodologický nástroj jako prověřit platnost svých tezí vztažením na sebe sama. Tak já vždycky, když slyším, že pojmové poznání je nejméně adekvátní, a teď musíme říci, že samozřejmě evoluční ontologie není dělána ani v genetickém, ani v epigenetickém modu, ale v modu pojmovém. Takže máme, když to stáhneme na ní samotnou, tak můžeme říci, že tedy patří sama do typu poznání, které je nejméně adekvátní a kde omyl je v podstatě běžný. A můžeme říci také, je tam ta pragmatická rovina, že tedy jde o udržení nějaké společnosti. No tak zřejmě zde bude o udržení společnosti evolučních ontologů, kteří tady tohle prosazují a tohle si v skutečnosti myslí. Ale jak sama o sobě může prostě zaručit, že tyhle ty názory jsou adekvátní, když ten svůj nástroj takhle jakoby klade hodně nízko vlastně do té hierarchie těch různých nástrojů. Tak to je asi tak všechno. Já si budu reagovat, že když to bylo takhle adresně. No, když to jako říkáš takhle, tak samozřejmě zaručit nemůže. Jako je to filozofická koncepce, žádná filozofická koncepce ti nemůže zaručit platnost nebo adekvátnost jako těch tezí nebo těch tvrzení v rámci toho konceptu, protože, ale já to říkám zase trošku možná s takovým jako odstupem, že když se budeme mít se Schmeisem mýlit, to je zase jako ta úroveň toho pojmového poznání, tak nic se nestane vlastně, jo? Budeme jenom my dva prosních. Ale jako když máme alespoň z části pravdu, tak ty konsekvence té teorie jsou jako důležité, protože souvisí jako s naším přežitím dalším. To souvisí s ekologickou krizí, souvisí s konfliktem mezi přírodou a kulturou. Takže samozřejmě, že to celé jako může být nesprávný. Když Jirka říká, když to je úroveň toho pojmového poznání, ta evoluční ontologie, takže může to být velmi neadekvátním popisem té skutečnosti, ale pozor, i kritika, i to, co říká on, Jirka, je součást pojmového poznání, takže i ta kritika může být stejně neadekvátní jako to, co mi vyčítá. Jo, i ta metakritika je vlastně jazyková, takže tady už se točíme v kruhu. Tady tohle nerozhodneme. Takže právě proto to poznání, které by mělo mít ten pragmatický smysl toho přežití, tak tady samozřejmě nejde o přežití úzké skupiny evolučních ontologů. Ti můžou vymřít. Jo, to, jestli se ta teorie potvrdí nebo nepotvrdí, to ukáže ta situace. Pokud se vlastně ukáže za 10 let, tak jsem nedávno četl na 100+1, že zase proběhl nějaký matematický model, kterým věci predikují nebo minimálně teda uvažují nad tím, že k nějaké potravinové krizi by mohlo dojít do 10 let, tak
Já to samozřejmě nevím, že jo, jako potvrdit to modelem, to není jako důkaz, to není jako, je to prostě nějaká simulace, která nás může upozornit na nějaký problém a my bychom měli asi jako zodpovědné bytosti tomuto problému nějakým způsobem naslouchat a hledat ty příčiny a ty souvislosti a ty důsledky toho, co se stane, když to nebudeme řešit. Takže jako to, jestli je nějaká ekologická krize nebo není, to samozřejmě nemůže jako evoluční ontologie dokázat. Ona prostě vychází z toho, že je to ten předpoklad, který mají řešit, dejme tomu věci, jo, biologové, ekologové, jako tohle je taky model, jo, který může být plný omylů, může být špatný, může být neadekvátní, ale je to model, který slouží zase pragmaticky k řešení nějakého konkrétního problému, což je vztah mezi přírodou a kulturou, což je, to není jako nějaká všespásná teorie všeho, která nám vysvětlí skutečnost a my už nebudeme muset jako dál poznávat. No, tohle je v podstatě velmi dílčí příspěvek nějakému řešení jednoho jediného, i když pro mě teda důležitého problému, před kterým jako lidi v současnosti stojí. A jestli je adekvátní nebo ne, tak to já vlastně, to se dá posoudit vždycky s odstupem. Jo. To jako nerozhodnu, to já nevím. Že? Já si myslím, že jako když vezmeme ty předpoklady a budeme to zkoumat jako tou argumentací, tak si myslím si, že pokud platí ty předpoklady, tak ta jako teorie nebo ten model je smysluplný. To dává jisté odpovědi na jistý typ otázek. Ale jestli jako to povede k tomu řešení, protože my možná můžeme mít to kritérium té adekvátnosti jinak. To nemusí být o tom, jestli to tak je nebo není. To může být o tom, jestli ta evoluční ontologie povede k řešení, které navrhuje. A když nepovede, tak je neadekvátní ne z hlediska obsahu, ale možná ta forma je tak špatná, že jsme nikoho nepřesvědčili o tom, že tohle smysl má. Že? Takže to nemusí být o tom, že jako... Já to rozumím, ale já vždycky, teda já si myslím, že vždycky jako tady ta pragmatické pojetí té pravdy, jakože uvidíme tedy, jestli to k něčemu vede nebo tak, tak může skutečně znamenat, že pracujeme s něčím adekvátním a proto to tedy funguje. Jo? Je to pravda, proto to funguje. A nebo to může fungovat také, protože to není pravda, ale že nikdy se nevyhneme jako té korespondenční teorii pravdy. To si nemyslím, já se teorii tady v rámci toho modelu vůbec nepracuju. A dokonce teorie Santiago, o které jsem mu mluvil, popírá korespondenční teorii, protože tam není možná korespondence mezi něčím, co se neustále mění. Jako co to znamená korespondence? My když jsme v tom subjekt-objektovém vztahu, který vychází z té antiky, tak to je zase to substanciální, ten kontext substanciální, že subjekt je schopný vnímat, pozorovat nějaký objekt, ale jenom proto, že ten objekt se nemění. Jo, v té běžné zkušenosti máme pocit, že ty věci prostě se nemění moc rychle. Proto my nejsme schopni jako intuitivně rozumět myšlence evoluce, protože to je tak dlouhá doba, na kterou prostě my kognitivně nemáme, jako v rámci té představy. Jo, nebo nejsme schopni vnímat bezprostředně mikrosvět nejsme schopni. A my nejsme ani schopni pochopit těm souvislostem. No, protože to je mimo naši jakoukoliv běžnou intuitivní zkušenost a ty procesy jsou tak rychlí, tak krátký, že to je až na úrovni nějaké neskutečnosti. No, ta virtuální částice, která existuje, já nevím, triliontinu vteřiny, je reálná nebo není? Jako nakolik, nebo co znamená, že je reálná, když vznikne z ničeho a okamžitě zanikne? Když prostě zanikne v momentu svého vzniku. To jsou strašně jako kdyby neintuitivní představy. A to je jako ten problém jako toho poznání, kde ta korespondence vlastně nám nepomůže, jo? My nemůžeme jako dát jako do souboru jako soubor nějakých tvrzení kvantovou mechaniku a zkoumat, jestli nejsou vzájemně v rozporu, jestli prostě dávají odpověď na nějakou otázku, ale jestli korespondují s tou realitou, my to nikdy nějak nemáme možnost zjistit, jo? Ale já vždycky, jako, když to pozoruju, tak jakým způsobem píšou autoři, kteří předkládají nějakou teorii, která třeba pracuje s jinou než korespondenční teorií pravdy, tak většinou alespoň implicitně jako kladou svoji teorii tak, že jako ano, toto je pravdivá teorie,
Nevím, já to slušeně nemám. To je pravdivá teorie, že vlastně žádné pravdivé teorie víte můžou. Je to na rozpad. Ano, ano, to je podobně jako když Gorgias řekl, no, poznání není možné, no, což vyvrací se po samo, protože už to je nějaký poznat, když to řeknete. Tak ti řeknu jinak, jo? Teď to budeš možná vnímat jako takový alibistický uhybný manévr, ale já s tím pojetím pravdy vůbec nepracuji. Já tu koncepci pravdy vlastně v rámci téhle evoluční gnoseologie vlastně vůbec nepotřebuji. Tady vůbec nejde o to, jestli to je pravda nebo není pravda. Tady jde o to, jestli tenhle model, který slouží k popisu skutečnosti, může řešit nějaký problém. To je celý. Když uvažuješ nad tím, že poznání je vlastně nějaký proces od nevědomosti k nějaké znalosti, tak já se ptám, a nikdo se to tady nezeptal dneska, co je to ta nevědomost? Když přece nevědomost je něco, co mě musí pragmaticky zajímat, minimálně jako ta otázka, která je pro mě v danou chvíli důležitá. To znamená, nevědomost může být jako absence odpovědi na nějakou otázku. Ale když já nevím, že bych tu odpověď měl dostat, nebo není pro mě zajímavá, tak to není nevědomost, to je indiference. Mě to nezajímá, že jo? Jako když si vezmeš soubor poznatků o světě, které momentálně lidstvo má, tak já jako nejsem nevědomý, protože nemám všechny ty poznatky. Protože dokud mě nezačnou zajímat, dokud nebudu mít ty otázky a ty problémy, tak to pro mě žádná nevědomost není. Takže jako tady v rámci té teorie poznání, jako nevědomost, znalost a nevědomost, to jsou zase velmi relativní pojmy. To není nic absolutního. Tak určitě to není absolutní, protože je to subjektivní, že jo? Každý má znalost něčeho jiného. A i tu informační potřebu má jinou, že? Takže to jako samozřejmě souhlasím s tím, že nejsou to absolutní pojmy, ale tak jako šel se s nimi dát tak pracovat. No, já nevím, já pořád jako v té, si myslím, že tady v epistemologii je dost dobře pracovat s tím pojmem pravdy, jako, že ho úplně jakoby vyloučit nemůže. I vlastně to jak říkáš, jako zajímá mě, jestli to bude fungovat, jestli to bude něco řešit. Tak zase je otázka tedy, proč to funguje, jo? Proč to funguje, tak protože je to pravda, nebo protože prostě nastaly takové podmínky, že to funguje, i když to pravda není. A jako pořád tady ta otázka, jakoby, a neklást ty, mě připadá jako hrozně nepřirozené. Jako já si myslím, že ty jsi přesvědčen o tom, že to pravda je. Ne, jo? Ne. Já to slovo, jako jo, ty vycházíš z té intuice, z té zkušenosti, že člověk, ano, když běžně poznávám, taky se orientuji tím, čemu se říká pravda, akorát prostě to zase beru konsenzuálně. Když si řekneme, že prostě ve dvě půjdeme na oběd, tak když tak jako půjdeme a potkáme se v ten čas a půjdeme na ten oběd, tak to tvrzení je pravdivé, ale ne protože jako koresponduje s tou realitou, ale protože jsme se na tom domluvili, že budeme mít stejné pojetí reality v tu danou chvíli na tom daném místě. Jo, zase máme jako kdyby ty jazykové verze. Když jsem minule říkal, že korespondenční teorie má velký problém s tím, že vlastně neumí vysvětlit, jestli srovnáváme výroky o realitě nebo výroky s jinými výroky o realitě. Tak existuje ve filozofii, to přišel vlastně jako s kritikou empirismu Willard Quine, analytický filozof, který říkal, žádný singulární výrok o realitě nemůže být ze své podstaty pravdivý. Jo, když řeknu, dneska je pondělí, tak tohle můžeme ověřit, jestli je pravdivé jenom nebo ne, jenom když víme, že existuje i úterý, středa, čtvrtek, že jsou dny v týdnu, že ten týden má nějaký smysl v rámci měsíce, roku. Jo, takže každý výrok vždycky srovnáváme s celým komplexem dalších výroků. To je takzvaná holistická teorie pravdy. A tím pádem každý z nás může mít ten celek toho, co zná, co vnímá jako intuitivně správně, může mít jiný. Takže my vlastně nemáme jako nějaké tvrzení o realitě, které by mělo nebo nemělo korespondovat. My máme celou sadu tvrzení a jenom tu celou sadu můžeme srovnávat jako pravdivou nebo nepravdivou. Jenže, jak asi tušíte, tohle je nekonečný proces. Tohle nejde vlastně ukončit nikdy. Takže nakonec stejně musíme vyjít z nějakých předpokladů a říct, že platí, bez ohledu na to, jestli víme, že jsou nebo nejsou pravdivé. Protože jsou důležité, dejme to. Z pragmatického hlediska, zase dodávám.
Já můžu realitu vnímat úplně jinak. Představ si, že jsem psychiatrický pacient, který má schizofrenii a domluvíme se na obědě a já přijdu. To neznamená, že vnímám skutečnost stejně adekvátně nebo stejně jako ty. Jako pro mě ta pravda je jiná, ale prostě přijdu. No. I když je to nepředpověditelné, jo, to pochopím. Ano, nějak to zafunguje. Takže jako pravda to je z toho pragmatického smyslu, protože to vedlo k tomu, na čem jsme se domluvili. Ale jestli tomu věřím stejně jako ty, jako, to je problematické. Tady v češtině nebo ve slovenštině je problém v tom, že jako ve vědě se nepracuje s vírou, protože se vždycky předpokládá, že víra je záležitost nějakého náboženství. Angličtina to má lepší, protože tam je belief a faith. To znamená, víra v náboženském smyslu se odlišuje od víry jako nějakého přesvědčení, že něco. A to už spíš vyplývá z intuice. Jenže co je intuice? Kde vzniká intuice? Vzniká intuice tady jako v kultuře nějaké jazykové, nebo intuice je výsledek nějakého biologického poznávání, nějaké evoluce? Co když je intuice jenom nějakým způsobem výraz nějakého instinktu sociálního, instinktu přežití? Možná vy se pořád neptáte, tak já mám teď. Vlastně tady je jako docela důležitý problém, co to vlastně jako je intuice, jestli něco jako intuice vůbec existuje. A z čeho vlastně jako vychází ta naše přestává intuice? Jako to je oblíbený Markův pojem a Mark vždycky říká, teď máme poznání a teď do toho vstupuje ta intuice. No ale jako, to je jako pojem, se kterým se dost obtížně pracuje. V teorii poznání můžeme pracovat s ničím, nebo rozdělit si znalosti na takzvané explicitní, to jsou ty, které artikulujeme, a na tacitní, to jsou ty, které neartikulujeme. A je velký spor o to, jestli znalosti, které neartikulujeme, tak jestli jsou ty naše intuice a nebo něco podobného, anebo jak to vlastně s nimi je. A jestli je neartikulujeme proto, že jsme doteď jako nepocítili potřebu artikulovat, nebo jestli je neartikulujeme proto, že to neumíme a existují metody, jak bychom k té artikulaci došli, nebo je neartikulujeme proto, že přirozený jazyk, který používáme, prostě nemá dostatečnou vyjadřovací sílu, což je třeba pozice, kterou bych asi jako zastával já, nebo je neartikulujeme proto, že jsou primárně neartikulovatelné. To znamená, že jaksi intuice je sice jako pěkný koncept, ale v zásadě si myslím, že pokud ji jako velmi pečlivě nebudeme definovat, zvažovat, analyzovat, tak nám vlastně jako nic nepřináší. Je to prostě něco, co si řekneme, že nám jako pomůže, když nevíme, ale jaksi neřeší vůbec svoji korespondenci k pravdě. Že, je kvantová mechanika intuitivní, je teorie relativity intuitivní, a vždycky uvádí příklad toho svého školitele, který celý život se věnuje teorie relativity a pro něj je prostě Minkovského čtyřrozměrný prostor jako bytostně intuitivní věc. Jako, když se na něco zeptáte, tak má podstatně větší problém odpovědět v klasickém newtonovském trojrozměrném světě, než v tom Minkovského čtyřrozměrném. Že? Jako nemá problém počítat složité věci v teorii relativity a on je tam jako vidí, zatímco řada praktických věcí tady v tom trojrozměrném světě, které většina lidí zvládá jako s bravurou, tak on s tím jako má problém jako jít nakoupit a plnit takové ty jako běžné věci. To je pro něho nejintuitivní záležitost. To znamená, že je ta intuice jako něčím objektivním, co jde napříč lidmi, něčím, co vlastně jako ve vědě nebo v nějaké objektivní rovně poznání má místo, anebo to je prostě jako něco, co se nám jako aktuálně nepodařilo jenom artikulovat a je to vlastně takové, tak se že někdy od 13. možná 14. století tak byla taková jako moda, že když nic jako nevíme a máme pocit, že to jako nebudeme vědět dlouho, tak jsme si na tom místě jako strčili ten pojem Boha. A pak vlastně jako osvícenství přichází s tím, že toho Boha začíná jako vytěsňovat a daří se mu ty věci jako řešit stále lépe a lépe a najednou ví, že tu zemi nepodpírá Bůh, ale že ji podpírá. Už vlastně jako nic nepodpírá, protože v tom vesmíru tak jako pěkně existuje, může proplouvat díky gravitaci. To znamená, že my jako díky tomu, že jsme velmi špatně používali pojem Boha, respektive, že jsme ho používali pro náš pojem nevím,
Také jenom došlo k tomu, že vzniklo jakési přesvědčení, že toho Boha jako nepotřebujeme, protože najednou jsme ho byli schopni porazit v 4, v 5, 6 oboru, kde jsme pořád měli pocit, že ho jaksi potřebujeme. A myslím si, že velmi podobně je to tady jako s tou intuicí. Prostě intuici používáme jako záplatu, proto když nevíme a nebo se aktuálně jako nechce ty věci řešit systematičtí, ale vlastně jako nemáme, nebo zatím jsem to jako neslyšel přesvědčivou argumentaci o tom, co to je vlastně ta intuice, proč ji tady potřebujeme a proč ji používáme právě tak, jak ji používáme. Tak asi můžu reagovat, že jo, nebo čekal se to. Já děkuji Michalovi, protože je to velmi důležitá poznámka a já jsem to skutečně ještě nevysvětloval nijak. Samozřejmě ty přístupy, jak jsi říkal, oni můžou platit všechny vlastně. Jo. Že může to být nějaké neartikulované vědění, ale bylo by to hodně takový postavený na vodě, protože já se pak nemám o co opírat. Že jo. Když odkazuju na intuici, tak já vůbec nevím, jestli vy máte to nevědění nebo vědění stejné jako já. Jo. Takže to, co je pro mě intuitivní nebo není, to nemusí jako zase být adekvátní tomu vašemu postoji, tak já intuici vnímám jako poznání, které je výsledkem právě toho procesu jako druhového poznání. To znamená, je to ta zkušenost, která je předjazyková nebo předpojmová a která je vlastně výsledkem toho evolučního procesu v rámci vývoje, v rámci možná bychom řekli antropogeneze nebo hominizace. Jo? Jako, my sice máme různé kultury, to znamená tu jazykovou intuici, to, že se zdraví v Japonsku jinak než u nás, to jako nemáme stejný, proto máme problémy, když jedeme do Japonska a musíme si nastudovat, jaké jsou tam rituály, jak se zdraví, jak se děkuje, kterou rukou se jí, nebo něco podobného. Jo? Pro tohle ty intuice nemáme, protože to je záležitostí jako těch lidských kultur, společností, zvyků, tradic a tak dále. Ale máme jakési intuice, nebo minimálně evoluční psychologie předpokládá, že v rámci vývoje druhů, tím, že jsme vlastně všichni z východní Afriky původně, takže máme nějaké specifické jako základy nebo předpoklady toho dalšího pojmového poznání, které je velmi skutečně problematické artikulovat. Jako říct, jako to, že vnímám, že tenhle předmět tady je a že dokud na něj nebudu nějakým způsobem působit, teď je otázka, jo. Že se nebude hýbat nebo nezmizne jen tak. Je to už jako záležitost nějaké lidové fyziky nebo lidové psychologie, nebo je to jako intuice o tom světě, který je výsledkem té jako druhové zkušenosti. Když jsem mluvil jako o tom Schrödingerovi, že může existovat nějaké poznání, které je jako společné, tak já si myslím, že to nemusí být v rozporu právě s tím, co tady jako nabízím. Že to je to poznání, které vychází právě z vývoje toho druhu. Jo, tím, že jsme druhově, my jsme jako individua každý jiný. Každý používáme ten jazyk odlišně a občas se stane, že si rozumíme. Jo, že používáme ty významy těch slov hodně podobně. Stejně to nejde prokázat. Jo, tam to je velmi problematický předpoklad, že když řeknu prdel, že tomu budete rozumět všichni stejně. Jo, v tou danou chvíli. Protože já si tím, že řeknu to slovo, můžu dělat z vás prdel. A už se to komplikuje. Takže jako to pojmové, ta pojmová intuice nebo ta jazyková zkušenost je jako v tomhle prekérní, protože o intuici můžu mluvit jenom jazykově, i když je to něco předjazykové. Jo? Je to takové velmi jako nešťastné, ale já jako předpokládám, že ta intuice je nějaká forma poznání, která je jako společná pro ten náš druh a je to v podstatě jakési předjazykové, je to vlastně ten kognitivní prostor, který máme. Jo? Teď je otázka, jestli to je něco univerzálního pro všechny lidi, pro všechny kultury, nebo je to něco, co je hodně modifikovatelné už pak. Tam je problém v tom, že my jsme se samozřejmě vyvíjeli dlouhou dobu jako biologicky, jako lovci a sběrači a rybáři možná, ale taky už několik, dejme tomu 10, 15, 100 tisíc let se vyvíjíme i jako bytosti kulturní. Jako bytosti společenský. A tady už se nám trošku jako kombinuje ta biologická evoluce s tou sociokulturní. Takže tam je jako velmi jako problematické najít ten bod, od kterého už to, co máme, nebo co jsme dostali jako společné v rámci druhového poznání, je modifikováno tou kulturou. A tím, že to neumíme odlišit, jako kdyby striktně, tak je vlastně problém s tím významem slova intuice. Takže já jako kdyby odkazuju na nějaký invariant, na něco, co máme společného, v rámci nějaké, teď to řeknu, lidské zkušenosti, jo? Ale zase je to velmi vágní pojem, co to je jako lidská zkušenost. Existuje vůbec něco takového? Nemáme vždycky jenom nějaké individuální zkušenosti?
Když řeknu, že jako intuitivně vím, že umřu, jako co to je za poznatek? Je to pocit, nebo je to poznání teoretické, nebo je to nějaké zobecnění, nějaké zkušenosti, no ale sebe jsem neviděl ještě umírat, tak co mám zobecňovat? No, jako nějaké lidi jsem umírat viděl, ale zase jich nebylo tolik, aby to byl dostatečný počet k té nejpravděpodobnější indukci. Jako nevím, jo, jestli na to jde uspokojivě odpovědět, ale je to dobrá poznámka, takže si možná budu na to slovo dávat pozor. Ne, tak já bych jako souhlasil s Markem, že dalo by se říci, že je to nějaká taková obecná zkušenost, která vyplývá, teďka řeknu slovo, takové tradičnější z lidské přirozenosti. A myslím si, že tady jako funguje i napříč jaksi kulturami, i když oni se od sebe liší, tak přece jenom tam existují určité kulturní konstanty, které vlastně najdeme v každé kultuře. A třeba, že pořídíváme mrtvé, že to najdeme v každé kultuře. V každé kultuře najdeme třeba náboženství, jo? A ty náboženství se liší různým způsobem od sebe, ale jako to, že tam jsou, že neexistuje nějaká kultura, která by byla zcela bez náboženství, to je také pravda. Ale já jsem chtěl mluvit o té intuici, trošku to uvést do souvislosti s tím, jak se chápala v scholastické filozofii. Chápala se v podstatě jako vhled do věci, jako nějaké přímé zření věci, tedy poznání věci, ke kterému nedochází nějakou úvahou o věcech jiných, jo? Jako nedospíváme třeba k něčemu, co sami nevidíme, nějakou úvahou na základě toho, že vidíme jiné věci a podobně, jo? Nedospíváme třeba k ohni na základě toho, že vidíme koušť, ale vidíme přímo ten oheň, jo? A nechápalo se to jako vhled zrakový, jako vhled prostě pomocí smyslu, ale vhled rozumový. Čili když člověk viděl nějakou věc, tak ten proces, který v něm vznikl, že vlastně tu věc vidí světlem svého rozumu, přímo ji nahlíží, tedy není mu nedostupná ta věc, tak se nazývala intuicí. A od toho my máme vlastně to pojetí intuice, takové to modernější, říkají to často logikové. No, než provedou nějaký logický důkaz, tak říkají, intuitivně je asi jasné, že by to mělo být takhle. Naše intuice nám říkají tady tohle a teď je třeba to jako dokázat nebo tak. Tak je to určitý vhled jako do podstaty věci, aniž bychom o té věci nějakým způsobem uvažovali, aniž bychom prováděli nějaké důkazy, složité spekulace kolem toho, ale jako asi jasné zření povahy věci. A teďka záleží na tom, jestli tedy je adekvátní nebo není. No, samozřejmě někdy nás ta intuice, jak už Michal říkal, může třeba i klamat, jo? Že třeba taková kvantová mechanika pro nás je neintuitivní, ale pro někoho může být intuitivní. A to už je zase taková otázka, ale myslím si, že jako obecně lidsky můžeme říci, že některé věci tedy pro nás intuitivní jsou. Třeba i to, ta smrtelnost, ta konečnost člověka, o které hovořil Malek, a tak podobně, jako jsou pro nás jasné, ale musíme o nich nějak hluboce uvažovat. A teprve potom filozofové, když je více ozřejmňují, tak už jednají, jakoby jdou za tu intuici. Já už do toho možná vstoupím, vzhledem k tomu, že strašně přetahuje. Už jo. Za což se velmi omlouváme a já si každou tu přednášku si říkám, že to budu jako víc hlídat a to se mi tak úplně nedaří, takže se velmi omlouvám a těšíme se na vás příště. Téma příště si nepamatuju, takže ne. Tak je, nevím, jestli nemáme informace o kosmologii. Možná kosmologie. Já se právě přemýšlím, že kosmologie je kosmologie.